O týden později, ve středu 13. ledna, hostili naši hokejisté vedoucí celek tabulky HC Excalibur znojemští Orly Znojmo. Stav po první třetině zápasu byl 0-1. Ve druhé třetině Kaučuk bojoval s vervou a chutí. Několikrát stálo štěstí na straně Kuběny v brance hostí. V přesilovce Kaučuku ve 33. minutě se našim hokejistům podařilo střelit gól do znojemské branky. O vyrovnání skóre se zasloužil Bacul s číslem 96. Ve 35. minutě domácí brankář Málek chytil bravurně do své lapačky solový nájezd znojemského pazourka s číslem 89. Ve třetí třetině hokej s extraligovou příchutí pokračoval. Ve 44. minutě hrál Kaučuk přesilovku 5-3. Domácímu Nohejlovi se při ní podařilo dostat Kaučuk do vedení za asistence Bláhy a Macka. Naši v tuto chvíli vedli nad prvním celkem tabulky a diváci ve stadionu nadšeně jásali. Znojemští fanoušci stichli. V 58. minutě hrál Znojmo bez brankáře. Puk z hole domácího Bláhy, který vystřelil na prázdnou bránu, se odrazil od tyče pryč od branky. Hosté se štěstím minutu a 12 sekund před koncem utkání vyrovnali na 2-2. Kaděra s číslem 4 přihrál zkušenému Kaňkovskému a ten propasíroval puk do naší branky. Zápas hokejového klubu Kaučuk Kralupy s HC Znojmem končí tedy remízou 2-2.